Program, jehož prostřednictvím Pardubický kraj podporuje venkovské oblasti na svém území, má nový název. Program obnovy venkova 2023. Více už s Miroslavem Krčilem, radním Pardubického kraje. Program obnovy venkova změnil jméno, změnilo se tam ještě něco dalšího? Tak samozřejmě nejenom název, ale jsou změněna i některá pravidla, některé podmínky, za kterých Pardubický kraj bude pro příští rok poskytovat podporu venkovu. Jak víte, tak program obnovy venkova je jeden z hlavních nástrojů Pardubického kraje, kterým kraj podporuje venkovské oblasti. Máme tam několik dotačních titulů, jednak pro obce, jednak samozřejmě i například pro podporu venkovských obchodů, nákup komunální techniky, je tam takový obecný program pro obce, když dělají jakoukoliv opravu nebo rekonstrukci na svém území. Je tam podpora mikroregionů, místních akčních skupin, takže ta škála těch dotačních programů je poměrně široká a my máme v tuto chvíli hotový návrh krajského rozpočtu a pokud ho schválí zastupitelstvo, tak bude pro příští rok tato kapitola rozpočtová navýšena, povedlo se nám najít prostředky. Jde o to, že my jako Pardubický kraj si uvědomujeme, že i v této době je potřeba udržet na venkově investice a chceme tomu co nejvíce jít naproti, chceme tomu co nejvíce pomoci, tak aby se v tom území investovalo, protože to je jediná cesta, jak čelit těm problémům, které dneska jsou a se kterými si všichni potýkáme. Jakých obcí se nově bude ta podpora týkat? My jsme tam zavedli několik novinek, jednak nově budou moci podat více jak jednu žádost obce, které mají 5 a více místních částí. Dosud to bylo tak, že každý žadatel mohl podat pouze jednu žádost. Ale zase je pravda, že obce, které mají více místních částí, tak v tomto směru byly znevýhodněny a chtěli jsme jim takto vyjít vstříc. Budou tam zohledněny i parametry obcí, které se nacházejí v trošku znevýhodněných regionech v rámci kraje, to znamená ekonomicky z různých prostě úhlů pohledu, tak jak to říká strategie rozvoje kraje. A nově také budou moci žádat v programu obnovy venkova o podporu na drobné investice nebo opravy i města nebo obce nad 2000 obyvatel, ale pouze na investice, které budou provádět ve svých místních částech, které nejsou větší než 700 obyvatel. Protože i tyto oblasti samozřejmě jsou pro nás venkov, jsou to venkovské oblasti a my chceme ze strany Pardubického kraje i městům jakoby dát takový návod a říct, to je potřeba investovat i v těchto malých sídlech, aby ten rozvoj byl jaksi komplexní. Mají šanci i prodejny tedy v menších místních částech? Určitě na ty právě je zaměřen ten náš krajský dotační titul a osvědčilo se nám to, jak byl nastaven v letošním roce, to znamená, že byl propojen s podporou a s nabídkou tady místních lokálních výrobků, takže je to i cesta, jak Pardubický kraj podporuje nejenom samotné obchody, provoz obchodů, ale chceme tím podpořit i tady místní výrobce regionálních potravin, a protože to vnímáme jako komplex, jako podporu, která by měla být komplexní. Kolik bude v tomto programu rozděleno peněz, nebo kolik se plánuje rozdělit peněz? Konečné slovo v tomto bude mít samozřejmě krajské zastupitelstvo, nicméně my navrhujeme, aby to byla částka někde okolo 60 milionů korun. Uvidíme, jaké bude to finální rozhodnutí. Kdo, kdy a kde může podávat žádosti? Tento program je určen, jak jsem zmínil, pro obce nebo pro i města samozřejmě. Ty termíny jsou standardní pro všechny dotační tituly, kromě venkovských prodejen, tak ten termín je stanoven na prosinec
letošního roku, to znamená od 1. do posledního prosince, a v případě vesnických prodejen ta lhůta pro podání žádosti je od 1. do posledního ledna.